Tadeášku, Tadeáši, první vám večer doma straší. Čteš-li v knížce pohádku, písmenka jdou po spátku. Hodiny na vaší stěně utíkají obráceně. Co pak vás to napadlo? Máme na zdi zrcadlo. A znova a jeden krok, druhý a zpátky a zpátky a kuk na sebe a otočíme holčičku a jeden krok, druhý a zpátky a kuk na sebe a otočíme holčičku. Tadeášku, Tadeáši, prý vám večer doma straší.